Celý Juventus Tusk Radecenci jest 25 členů od 18 let, 7 členů nad 18 let. Již po třetí první místo na mezinárodní soutěži v Nerpeltu v Belgii. 59th European Music Festival for the Young People Nerpelt. A obhájeme tak prvenství ve své kategorii z roku 2009 a 2011. Předávání cen. Výborně, jak pokráčeli hnedka. Já bych se vás chtěl zeptat, jsem koukal, kolik vás je. Rekvarte to, tak super. Já si koukal, kolik vás tady, já budu mluvit ve všem. Ale když někam jedete, tak už se nestratíte, když vás je tolik. No, to je těžký nic. Ztratit se na všude, to víte, že? A jak to organizujete, abyste se nestratili? To je takový neorganizovaný nepořádek, kdy jdeme všichni jen kloučku a město se diví. Jo, takhle to byste si věci. Jo, a to se vám teda ještě nestratil, předpokládám. No, myslím, že ne. Jo, myslím, že ne. Takže jo a ne. Dobrý, tak jo, děkujeme moc krát všem. Ještě jednou poblesk. Takže ocenili. Takže se vzednout.